Tak tady jsou ty rybníčský matláci, vole, z hangárů. Já to z hangáru, no. Tak odobec nějak, no. No to teda skočí. To vyskočím. No, on to dá úplně v pohodě. Já taky, no. Ale kde to udělat? Ať pecky. Počkejte. Jovej! Ty máš teď rozseká. To jsem říkal. Ty kotka od konce. To nic.